Vážení posluchači, vítejte u další epizody Gimple podcastu a dneska je tady s námi paní učitelka a je to Pančelka Kadlecová. Dobrý den. Dobrý den. Pančelko, vy učíte na naší škole tělocvik. Takže já se vás teďka rovnou zeptám, proč tělocvik? Proč tělocvik? Protože je to součást mýho života, přirozená součást mýho života. Je to moje vášeň i záliba a proto ji ráda předávám dál. A vy ještě učíte na zdrávce, je to tak? Ano. A mě vždycky zajímalo, co se na té zdrávce jako učí, nebo jako co se tam jako dělá. Tak co se tam dělá? Myslíš, že je to odlišný nějak od toho názvu zdrávka? Jo, takže to asi jako bude nějaká zdravoveda nebo něco takového. No, to byla taková ironie trošku. Ne, tak na zdravotní škole je několik oborů. Já teda učím v liceu tento rok. Minulý rok jsem měla nějaké praktické sestry. A hlavní obor, nosný pilíř té zdravotní školy je zdravotní sestra, takže tam se rekrutují zdravotní sestry, které buď to jdou dál, někam pokračují na jiné studium nebo ne, ale mají tam v současné době i obor zdravotnické liceum a oni sami to vysvětlují jako, že je to Gimpl na zdrávce. Tak to jsou lidi, kteří mají úzce profilované předměty tak, aby šli na vysokou školu, která je z nějakého zdravotnického oboru. A jak dlouho už učíte tady na Gimplu? 4. rokem. Takže vlastně jste tady začala s kvartou, jakoby. Letošní kvarta. Ne, vy jste byli moje první třída. Aha. V tom případě 3. V tom případě 3. Takže byste vlastně nastoupila s paní Hopovou. Stejně. Jo. Ano, že paní je Hopová to nás měla, my jsme taky byli Je to tak. Ale já jsem první rok naskočila pouze na 4 hodiny dopoledne. A vy učíte vlastně, vy učíte jenom holky nebo učíte i kluky? A tady na gymnáziu, mám jenom holky. Jenom holky máte? A proč jste si vybrala jenom holky? To já jsem si nevybrala, já bych velmi ráda měla to spektrum širší, ale tady je takový úzus, že zkrátka dámy učí dámy a pánové učí pány. Ale na zdravotní škole mám tu výhodu, že tam mám smíšené třídy, tam se to nedělí a tak tam mám i pány. A to je skvělý. Jo, tak to chápu, no. A vy, jak jste říkala, že ten tělocvik je jakoby vašeho života, tak vy jste hrála basketbal, se nepletu. Tak jak dlouho jste ho hrála? Já vlastně nevím tu dataci toho basketbalu, ale k tomuhle bych ráda řekla, že to není úplně taková ta vášeň bezbřehá, že bych jako byla vášnivý sportovec a zároveň vyhořelej sportovec v nějakém sportu, protože já mám sport jako přirozenou součást od narození a tak to jakoby je, ale nikdy to nebylo na žádný extra závodní úrovni a proto mám pocit, že je to taky ten důvod, proč mě to stále baví. Jo. Vy jste totiž chodila i do průzkumníka, že jste nebo kam jste chodila? Do jiného oddílu, ale máš pravdu, je to jako protože jaká? Eridanus se jmenoval ten oddíl, do kterého jsem chodila. Protože myslím si, že spoustu jako rodičů z naší třídy vás zná, ale jenom jako si vás jako pletou. Neumějí si vás spojit. Ano, to může být, ale moje přezdívka je velmi jako příznačná, takže vědělo by se hned. A Pančelko, to se hnedka nabízí otázka, jaká je vaše přezdívka? To se nabízí a nevím, jestli to můžu říct, ale když jsem šla na svou první zkusku, tak mi moje maminka říkala, tak a teď, Pavlínko, tak jak se budeš chovat, protože moje maminka byla skautská vedoucí, tak ti budou říkat, tak ty ráda maluješ, recituješ, tak budeš třeba pastelka nebo básnička a já jsem asi po 5 minutách dostala přezdívku číslo. Protože jsem tam, jakože jsem prostě číslo. Asi to nemá cenu vůbec dál rozvíjet. No, tak to doufáme, že teďka vaši kolegové nebudou vám říkat číslo. No, nevadí. Je to možné. A vy máte tady na Gimplu, tak máte, kolik tříd máte? Kolik učíte tříd? Jestli si to dokážete takhle spočítat rovnou. 5. 5. A jaká je vaše nejoblíbenější? Pozor, tady mám otázku, jak nejoblíbenější třída a proč zrovna 2A4? To je otázka na tělo, když tady mám 2 studenty ze tříd, kterých učím. Jo, je to tak. Nemůžu to tak říct. Já mám totiž ráda všechny svoje studenty a to myslím úplně vážně. Já neučím dlouho a moje cesta k tomu být ve škole byla celkem jako krkolomná. A mě to baví, protože mě baví ti studenti. Jo, to chápu.
A jak jste tady řekla, ta krkolomná cesta, jak vlastně probíhá ta cesta k tomu, než vy se stanete tou učitelkou toho tělocviku? Co musíte všechno jako udělat? No, já spíš chci Jirko říct, že mým záměrem nikdy nebylo být učitelkou tělocviku. Aha. Já jsem studovala fakultu tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy a obor, který jsem studovala, byl tělesná výchova a tělesná výchova a sport osob se specifickými potřebami. Což jsou lidi s různými typy zdravotními omezeními a postiženími. Takže to my jsme, no. No, nerada bych to takhle jako zjednodušovala, ale je pravda, že kdo v současné době nemá nějaký zdravotní to je pravda. Psychický omezení. Takže mým záběrem při studiu byla práce, já jsem teda nejraději pracovala s lidmi nevědomými a po studiích jsem odjela teď se svým současným manželem do Kanady a po návratu, když jsme řešili, co budeme dál dělat, tak jsme hledali nejen pole působnosti, ale i místo, kde se ocitneme. A v ten moment ke mně přišli dva pánové, kteří mi nabídli v podstatě vymyslet a realizovat sportovní centrum tady v Kolíně, které doposud tady nemělo jakoby konkurenci. Byly tady samý malý sportovní centra nebo různé zóny. No a tihle pánové nebyli z oboru, takže mi dali celkem 100% benevolenci v tom, co můžu a co chci. Už jsem měla nějaké zkušenosti i z té Kanady. Manažerské zkušenosti jsem měla v rámci studií, kde jsem plnila manažerskou roli asi 5 let. Tak jsem do toho šla a to sportovní centrum fungovalo velmi dobře, bylo velkolepé ve své době, ale covidová doba mu tak jako jiným zařízením v tomhle oboru dala ránu a to sportovní centrum začalo upadat a já jsem mezi tím plynule porodila oba dva své syny a potom se nabízela otázka, co dál a tak nějak přirozeně se ke mně začala dostávat informace, hele, na Gimplu prostě po dlouhý době končí paní profesorka tělocviku, nechceš tam jít? A protože už to byl asi 5. člověk, který s touhle informací přišel, tak se mi to pomalu začalo vrývat do mysli a tak jsem napsala panu Zachaři zprávu a jsem tady. No, to je dobře. My jsme za vás teda fakt jako rádi. A když jako jste říkala, jako že jste hrála ten basketbal, ano. Tak máte ještě jako nějaký oblíbený sport, jako k kterému se ráda vracíte? Já se vracím ráda, nebo respektive všechny sporty, které se váží k tomu, že se dělají přirozeně a ideálně v přírodě, tak to jsou moje oblíbené sporty. Takže já mám velmi ráda kolo, chůzi, běh, horolezectví, vodáctví, jízdu na kolečkových bruslích, na kolečkových lyžích. Zkrátka cokoliv si umíš představit, že se dělá na čerstvém vzduchu. To je dobře. A když jako jste učitelka toho tělocviku, tak jsou 2 typy učitelek tělocviku. Ty, kteří jsou úplně na pohodu a ty, kteří prostě známkují úplně všechno a všema známkama. Vy jste asi ta na pohodu, nebo jak to je? Mě zajímá teda tvoje myšlenka, že jsou jenom 2 typy učitelů. Protože u toho tělocviku tak je to podle mě, je to tak. Já myslím, že máš spíš na mysli to, že se známkuje buď to na výkon. Jo. Tak já jsem, když jsem začínala učit, tak jsem byla přesvědčená o tom, že tím, že to budu dělat s radostí a s chutí, tak si to budu dělat zkrátka po svým. A jak říkám všem při první hodině, tak mám 2 cíle. A ten jeden je, abych zejména tady na gymnáziu studenty, kteří budou v budoucnu dělat jakkoliv náročné povolání, protože předpokládám, že většina tady studentů vystuduje nějakou vysokou školu a půjde dál, tak ať si najdou kompenzaci v tom, co budou dělat. To znamená, že pokud budou mít nějaké sedavé zaměstnání, tak ať si najdou alespoň 2 hodiny týdně, kdy se někde vyřádí nějakým aktivním pohybem. A nebo naopak, pokud budou dělat nějaký jednostranný pohyb, ať si najdou kompenzaci v nějakém pohybu, který bude vlastně ty jejich disbalance vyrovnávat. A ta druhá věc je, že bych chtěla, aby v každé
hodině, minimálně aspoň jednou v týdně, si studenti zažili ten krátký moment flow, to znamená té radosti ze sportu a z pohybu, protože jenom to je potom ten pohyb v nich vlastně zůstane jako ta věc, kterou potřebují jako přirozenou součást. Tak od začátku mým záměrem bylo, že nechci známkovat výkon, ale chci najít tu radost v tom pohybu a sportu, a nebo tam najít nějakou tu myšlenku právě třeba té kompenzace, naučit se pracovat s dechem, se svým tělem a tak. Tak a ještě jsem se chtěla zeptat, vy když máte tu tělesnou výchovu, tu hodinu toho tělocviku, ano. Tak máte nějakou oblíbenou aktivitu, co s těma studentama děláte? No, u toho teda ti musím říct, že to je u každé třídy jiné, protože každá ta třída jako kolektiv pracuje jinak, každá třída má nějaká svoje specifika v tom, co mají rádi, co nemají rádi, a já se většinou snažím najít nějaký kompromis mezi tím, aby ta aktivita byla vhodná úplně pro každého a zároveň zábavná, takže se nedá paušalizovat jedna vhodná pohybová aktivita. A ještě jestli se nepletu, tak plavat tady z Gimplu chodí třídy Prima a Quinta? Nebo jak to je? První ročníky. A chodíte s nima? Ano. A máte jako nějaký z toho zážitky, jako nějaký hezký, nebo i ty? Legrační zážitky z plavání jsou vždycky na začátku, když mají vůbec všichni vylézt z šatny. A taky při skoku šipek. Ne, plavání je skvělý, že tady je velmi mnoho studentů, nebo respektive studentek. Na začátku reaguje tak, že jim to není úplně milé. Nicméně při představě, že tady máme prostě 3/4 vody na planetě, tak mně přijde přirozené, abychom jako uměli to vodní prostředí překonávat. A je skvělý, že tady máme na Gimplu a plavání. Jo, to určitě. Já si to pamatuju do teďka. Plavání bylo vlastně jedna z těch věcí, která mě v té primě jako strašně bavila. Skvělý. My jsme to měli ale v pátek jako místo první hodiny. Nebo... Ano, to je tak pořád. Takže my jsme vždycky jako přišli a měli jsme potom češtinu. To do teďka paní učitelka na češtinu, paní Těmínová. Ano. Takže vždycky, když jsme přišli, tak z nás byla vždycky úplně vyřízená, protože my jsme byli všichni úplně jako mrtví. A navíc to byl pátek a my jsme byli ještě po plavání, takže my jsme všichni jako myslím si, že ty učitelé museli být rádi, že nás učili v ten pátek, protože my jsme v pátek byli jako takový beránci. Já myslím, že to taky je zkrátka pořád. Jo, Nicméně hezký zážitek byl, když tady přítomná Bára třeba vedla hodinu vodního aerobiku, nebo mohli bychom to tak nazvat. To bylo tak skvělý. Moment, to mě zajímá. Tak povídejte, paní Čoko. Ne, tak Bára je z první A, B, a to je tady po, tuším, 15 letech, ano, třída, která je složená ryze z dívek, což na začátku bylo takový drama, jak to dopadne. Nicméně já jsem teda přešťastná, že zrovna tuhletu třídu mám, protože holky jsou úžasný a skvělý, mají obrovský sportovní drive, to je na nich vidět, myslím i jako v jiných předmětech se tato sportovní vášeň odráží. A holky jsou báječní, protože cokoliv jim navrhnete, to chtějí okamžitě dělat. Do všeho jdou s absolutní vervou a strhávají se jedna druhou, takže tam je radost učit. A teď ještě zpátky k té váženě hodiny toho vodního aerobiku. Jak to vzniklo? Vy jste jako prostě byli na plavání a prostě my přicházíme ráno na bazén velmi brzy, když je ještě zavřený a pan plavčík si tam při sanitárních pracích pouští muziku. Velmi nahlas. A holky přišly s tím, jestli by jim to nemohl nechat puštěný. Tak jsme řekli, že ano, ale že jenom pod podmínkou, že si u toho zatančí. No a samozřejmě tady, když nahodíte udičku v této třídě, tak je to okamžitý jako záběr, takže proběhla krásná hodina. Jako tady musím říct, že tady je velká radost učit, protože tady bych ani nemusela učit. Jak já s radostí říkám, někdy ty hodiny vedu, protože učit a vést je trošku jiné. A tady v těchto třídách bych ani nemusela vést, tam bych prostě jenom přišla, aby se jim zrovna něco nestalo a holky by si to nějak zvládly na 100% odbít sami. A je to nějak zdokumentovaný? Já bych totiž chtěla strašně vidět Báru přecvičovat vodní aerobik.
myslím, že Bára by to někde mohla najít a mohla by to vložit jako součást našeho podcastu. Takže dáme Bára báječně cvičí. Tanec princezen. Takže dámy a pánové, jestli nám napíšete do komentářů, že chcete vidět Báru, jak cvičí aerobik, tak vám to hodíme na Instagram. A Pančelko, za vašich jako hodin, jako naučených, stalo se vám někdy jako něco fakt jako trapného nebo vtipného, na co si jako pamatujete už do teďka? Že jste třeba zapomněla na tu hodinu nebo něco takového? Že bych zapomněla na hodinu, to se mi asi nestalo trapnýho, vtipnýho. Já právě doufám, že vtipnýho se mi stává skoro každou hodinu, ale jednou jsem si vzala na ruby legíny a celý den jsem jich běhla na ruby. A bylo mi divný, že po mně všichni tak koukají a zjistila jsem to až opravdu nějakou 6 hodin. Nicméně to není nic, co by mě jako vykolejilo. Jo, to je takže dobře. v pořádku. Já si myslím, že si to asi jako všichni, že tam to asi všichni jako nějak zapomněli už. Já si myslím, že hlavně tělocvik je skvělý předmět, tam si můžete dovolit Jo, legíny na ruby. Tam je to proto, no. A ještě vy, jak jste říkala to s těma dětma, ano. tak my je tady dost často vídáme, nebo hlavně v létě je vídáme. Jak oni se vlastně jmenují? Moji 2 synové, no. Aha, Mikuláš a Tobiáš. Jo, to je hezký jméno, to jsou hezký jméno. Já si právě pamatuju několikrát, když jsme byli venku na spojeném tělocviku, že tam přišli právě za váma. Ano, a to bylo takový hezký. Ne? Ano, oni přichází s dědečkem někdy na konci hodiny. Protože já tady hezký, každé úterý vedu kroužek pro děti. No to jsem se právě chtěl zeptat. Ano, a na jeden ten kroužek ten můj mladší syn chodí letos a ten starší chodil minulý rok, tak většinou to byla ta návaznost. Jo, já jsem se právě chtěl zeptat, jestli vy máte něco společného s tou akcí, jak máme, protože my v úterý vždycky, když odcházíme, ano. Tak se vlastně v uvozovkách srážíme s malýma dětma ve dveřích, vždycky, že jo. A vždycky to je úplně to. No, to my se tady srážíme každý den, protože pondělí, středa jsou tady taekwondisti, kteří začínají ve 3:15, což znamená, že se s našimi studenty jako sráží úplně natěsno. A já ten můj kroužek mám od 3:30 do 4:30 a ten první je pro děti od 4 do 6 let. A je to ve zkratce takový moderní Sokol. Jo. A ten druhý od 6 do 9 až 10, tak to je takový kroužek, který jde proti rané specializaci. Právě pokračuje tady na tuhletu všesportovní, právě ne tu ranou specializaci, tak by se tam děti měly naučit všechny disciplíny. Je tam 6 sportů, které se v rámci toho roku učí. Teď zrovna máme parkour a to je, myslím, nejoblíbenější část. To si myslím, že ty děcka to budou mít asi rádi. A teďka, jak vy vlastně s naší třídou, tak jako jezdíte dost na nějaké ty akce různý. A teďka jsme si naplánovali to spaní ve škole, myslím, že to je 15. ne? Nebo něco takového. Tuším, že to tak bude. My jsme si právě říkali, že by bylo super, kdyby jsme mohli spát třeba v malý tělocvičně. Jo? Nebo nevíte, kde se bude jako tady to konat všechno? To jsem navrhla trošku holkám já, že mi přijde fajn, kdyby jsme spali v malý tělocvičně, no, to by bylo super, protože je tam koberec, jsou tam podložky, je tam televize, můžeme si večer pustit. No a nás napadlo, že bychom mohli vzít třeba stroj na popcorn a promítačku. Já mám doma stroj na popcorn a máme doma ještě projektor jeden. Tak to je naprosto báječný, nicméně nebude to certifikovaný přístroj, to tady do toho podcastu nemůžeme říkat, že ho někde zapojíme a budeme tady pupat dobře, tak v tom případě můžeme zapomenout můžeme to vystříhat. Ne, uděláme si to hezký, budeme venku sportovat, opečeme si venku busty. Můžeme si hrát beach volejbal, si můžeme zahrát večer. Co si můžeme zahrát? Beach volejbal třeba. Můžeme cokoliv, fotbal, beach volejbal, můžeme si zahrát petank na trávě a bude to fajn. Jo, to bude fajn, no. Já se na to strašně těším, no. Tak ještě, co se týče, vy jezdíte dost často s nějakýma těma na ty akce. Máte nějakou jako oblíbený místo, kde jste jako byla? Jako nejlepší výlet, kde jste jako byla zatím? No Jirko, já tě asi, nebo není to úplně správná otázka, protože já zatím moc často nejezdím. Tím, že učím ještě na té zdravotní škole, tak pořád to mám tak, že tady jsem 3 dny, 2 dny učím na zdravotce a tady, když bych měla jet na týden někam na školu v přírodě, tak to znamená, že nemůžu jít na tu druhou školu, tak na tyhle ty dlouhodobé výjezdy nejezdím, nicméně pořád mám na starost vedení toho tělovýchovného kabinetu, tak aktuálně se mě týkají ty velké věci, které jsou spjaté s tělocvikem, což je lyžařský výcvik, což je sportovně turistický kurz. A když mě potom někdo požádá,
tak jedu ráda. Jo, S kýmkoliv to je kamkoliv. dobře. A já tady mám teďka ještě otázku. Nižší Gimply a kolínské sportovní dny. Vy vlastně s těma dětma chodíte na ty sportovní kolínský dny. A zase, vy jste teďka byli s holkama od nás ze třídy na volejbale a na basketbalu. Ano. Na basketbale. A můžete prozradit nějaký sporty, který jsou nějaký nový sporty na těch kolínských sportovních dnech, nebo ne? Nejsou na kolínských sportovních dnech, nejsou nový sporty. Trošku mě mrzí, že sporty, které jsou pro malé děti na prvním stupni, nejsou i pro starší, jako korfbal, házená. A to už se potom nepromítá do těch starších dětí, což si myslím, že je trošku škoda, protože by se tam mohlo ukázat i víc dětí, které třeba nejsou profilovaný v tom konkrétním sportě. Jo, to ano. A hlavně se nás jako Gimplu týká potom méně věcí než základek. A vy jste chodila sem na Gimpl, nebo ne? Vy jste studovala, jo. A můj třídní učitel byl pan učitel Chobot. Jako fakt? Je to tak. Aha. Já právě vždycky, když vás vídám, jako, že se spolu bavíte, tak si vždycky říkám, že vy jste jako kolegové, takže se jako kamarádíte. No, takže tak to byl fakt váš jako třídní několik, učitel. Ano, několik rovin, protože my se známe už z toho tábornického světa, z předchozího. Jo, tak to budete znát. Potom to byl tedy můj třídní učitel a teď nejmladší dcera pana učitele chodí do školky s mým Mikuláškem. No, teďka pojede s Bimbracho do třídy. Jo, takže my se stýkáme i jako rodiny, protože máme stejně staré děti a proto je pan učitel Chobot mi velmi blízký a je to můj velký kamarád. To je hezký. A pamatujete si ještě, my jsme tady minulej podcast, tuším, že jsme měli Veroniku Fejtovou. A ta nám říkala, že byli jako třída strašně problémová. Pamatujete si, jaký jste byli vy jako třída? My jsme nebyli problémová třída. Já myslím, že i dílem toho pana učitele Chobota, který to tak všecko uhladí do takových rovin. A já jsem byla hlavně čtyřletý Gimpl a tam bych řekla, že není úplně takový čas jako na to projevení se. Tak myslím si, že jsme byli celkem fajn. A jaký jste byla studijní typ? Byla jste ta chytrá nebo? Teď já nevím, mám to jako říkat. Byla jsem takový ten flink, co to bere, tak to nějak tady vystuduju, ale nebudu se nějak extra do toho věnovat tolik moc energie. Jo, to je dobře. A budu radši žít spokojený život. A když jste nastupovala na ten Gimpl, tak jste měla nějaký vysnění povolání, co byste chtěla dělat? No tak to vůbec. Byste netušila? Ne. Ani když jsem v podstatě si dávala přihlášky, ani když jsem studovala školu, tak jsem neměla nikdy žádné vysněné povolání. To je taky důvod, proč já, když se loučím se současnými čtvrťáky, tak jim říkám, ať nezůstávají v těch kolejích, které si vyjedou a nebude jim na nich dobře. Ať se v jakémkoliv věku klidně rozjedou jinou cestou a můžeme se kdykoliv v jakémkoliv věku snažit najít nový směr a novou cestu. To je hezký. A jak jste říkala, že jste byla v té Kanadě, ano. Tak to mě třeba přijde jako Kanada. Já bych třeba jednou fakt jako do té Kanady chtěl, jo? Jako hokej, všechno. A pamatujete si jako na nějaký další zážitky jako z cest vašich? Jako konkrétně třeba z té Kanady? Kanada byla senzační, Kanada je úžasný, nádherný místo, to doporučuji úplně všem. Tam toho bylo jako velmi mnoho. My jsme žili první půl rok ve Whistleru, což je taková meka lyžařská, kousek od Vancouveru. A na další půl rok jsme se přesídlili do středu, do Kenmore, což je město v Rocky Mountains, kvůli právě horolezení. A poslední 3 měsíce jsme si nechali na cestování. A většina lidí z Kanady se vydává někam směr Amerika, ale my jsme se vydali na sever a jeli jsme na Yukon. Tak tam jsme si to užili velmi. Jeli jsme část zlatokopecké cesty, strávili jsme 3 týdny na řece, kde jsme za celou dobu potkali jenom medvědy a jednu indiánskou osadu. Tak to bylo nádherný. A máte prostě jako za celý svůj život, za celý ten váš sportovní život jako, prostě jako nějaký jako zážitek z těch sportů nebo
Vy jste i dělala atletiku, jestli se nepletu. Hele, asi já to asi nemám tak, že bych měla nějaký úplně extrémní, skvělý zážitek. Možná, když jsem se svým mužem vyhrála Hostýnskou osmu, což byl takový běh na asi 88 kilometrů. A byl to hrozně hezký zážitek, zejména v tom partnerském vztahu, že jsme to jako zvládli společně. Tak to bylo fajn. My jsme se věnovali těm extrémním běhům, 88 kilometrů. Ale na tyhle ty běhy potom musíš mít velmi mnoho jako prostoru a času, což když přijdou děti, už není. A tyhle běhy, jak já říkám, jsou především o hlavě. A já bych řekla, že já mám silnější hlavu než potom ten tělesný základ, tak tam já vítězím. Takže vy vlastně, jo, ještě jak jste dělala tu atletiku, máte jako nějaké... Já sama nedělala atletiku. Nedělala. Dělala paní učitelka Hopová. Jo, ale nám člověče někdo nám říkal, ne, že paní člověče dělala atletiku. Jo, paní Kotyková. Ona myslela tyhle ty běhy, protože tam jsem s manželem paní učitelky Kotykové s Honzou jsem se párkrát potkala i třeba na Lysé hoře na 24 hodinovce na Lysou horu, kdy se 24 hodin běhá nahoru a dolů. A je to o tom, kolikrát to ne. A je to v lednu. Takže se běhá s mačkama na nohách a Pač jako prosím vás, co vás k tomu vede, že jdete běhat do 24 hodin v lednu na Lysou horu? No, to jsou takový ty extrémní zážitky, v kterých si najdeš něco, co tě trošku jako do toho života dá nějaký podnět. Já si myslím, že je skvělý, když se občas vyjdeme z nějaký té svojí komfortní zóny a v každý takovýhle jiný realitě objevíme něco, co je nevšedního a co nám přináší nový pohledy do našeho života. Třeba tento prodloužený víkend jsme byli s mým mužem v Moravském Krasu a dostali jsme jako vánoční dárek nevšední zážitek z Peloferatu, což byla ferata v jeskyni. A my jsme v podstatě klesali do hloubky 40 metrů do uzavřené jeskyně. A bylo to super. Šli jsme jenom ve dvou a průvodce. Ten nás na začátku velmi vystrašil, že v každé partě, která klesá dolů, je někdo, kdo dostane nějaký hysterický jako záchvat. A mě až po tom slanění došlo, že teda vlastně tam nebude to denní světlo. No. A chytila jsem takovou 10vteřinovou paniku, že nemám kyslík, sluníčko, ale když si to jako zvědomíte a správně nastavíte v hlavě, tak je to potom všechno dobrý. A tyhle ty zážitky jsou fajn. Ty nás ocelujou. Dámy a pánové, na našem Instagramu tak jsou moc krásné fotky a videa z různých natáčení a tak. No a za tím může Bára. Takže já teďka jsem tak hodnej, ale pro Báru spíš zlej, že teďka to tady přenechám na chvilku Báře a uvidíme, co tady Bára uvaří. Takže Báro, je to tvoje. Byla to zmínka o kolínských sportovních dní. Tak na jaké ty sporty třeba chodíte s těma třídama z nižšího gimplu? Protože já si pamatuju, že minulý rok, když jsem byla na basketu snad, tak mám za to, že jsem vás tam viděla s gimplem. Ano. Tak jestli chodíte třeba jen na basket nebo ještě na něco jiného. Já si myslím, že je fajn, když chodí učitelé na sporty, kterým se třeba věnovali nebo kterým lépe rozumí, protože potom dokážou i těm našim studentům lépe poradit a i jsou lépe bráni ze strany těch studentů, protože když jde učitel na fotbal, který neví, co znamená offside, tak to je trošku horší stránka věci. Tak basket, ten se snažím vždycky jako si tak uchovat, ale to bych ráda šla na cyklistiku, protože to je taky moje radost a vášeň. Ano, tady se zde přítomným Tondou, který se přihlásil. Nevím tedy, jak tam bude na těch downhillech na tom našem Kolínském ostrově jezdit, ale držím mu palce. A snažíme se to rozprostřít tak nějak mezi všechny učitele, protože je tam těch sportů mnoho a nechceme si jeden uzurpovat něco pro toho druhého. Takže já teda za sebe bych ráda šla na basket a na cyklistiku a pak to nechám volnému průběhu. Já si pamatuju, minulý rok jsem chtěla jít taky na cyklistiku, ale pak jsem se nepřihlásila a hrozně mě to mrzelo. No. To je škoda. Je mi líto, že pro střední školy tady není žádná takováhle sportovní akce, ale chápu, že v rámci toho města je to jako skvělá iniciativa tady tak pospojovat ty děti v těch základních školách a udělat takovouhle senzační akci. Protože sport, co si budeme říkat, je podstatná část našeho života.
Tak na zdrávce učíte i nějaký jiný předmět než tělocvik? Ano, na zdravotce ještě učím psychologii a to je moc pěkné, protože mám pocit, že v obou těch předmětech můžu čerpat navzájem. Je to taková pro mě spojená nádoba, psychologie a vlastně sport a pohyb, tak je to velká výzva a je to hezké. A zpátky ještě ke studiu tady u nás na gymnázium. Jaký byl váš nejoblíbenější předmět? Teď by se nabízelo, že řeknu tělesná výchova, nicméně já jsem měla nejradši český jazyk. Český jazyk. Protože jsem hodně četla a vždycky mě zajímalo, jaký je podtext toho, proč daný spisovatel napsal to a to, v jaké době se nachází, co ho ovlivnilo. A tak český jazyk to byl. Ale ten tělák byl asi hned jako potom. A koho jste měla na český jazyk? Ale paní učitelka už tady není, tak já nevím, jestli asi si ji nikdo nevybaví. A ještě jsem měla ráda teda velmi ZSV. A to jsem měla paní učitelku Matějkovou, kterou ještě minulý rok studenti měli, a pana ředitele Zachaře. Bylo něco výrazně jinak za vašeho studia na gymnáziu? No, hned začátek studia byl trošku jinak, protože my jsme ještě jezdili na adaptační kurzy, které byly vícedenní, což si myslím, že je skvělá varianta, ve které se krásně promítne nějaký ten vztah, který se vytvoříte v užším smyslu s tou třídou a máte tam mnohem větší prostor poznat ty ostatní, i se trošku jinak vyjádřit, protože když teď se v rámci 3 hodin jdou seznámit lidi, tak každý si vytvoří nějaký svůj obrázek, kterým se prezentuje, ale v rámci těch 3 dnů nemáte úplně šanci si tak malovat přesně to, jak to chcete. No a my jsme to měli skutečně zážitkově, takže my jsme se potkali ve 3 skupinách na různých částech Kolína, a to s kolem a s batohem, a odjížděli jsme na tom kole 25 kilometrů na tábořiště do Nouzová. Takže už to bylo trošku jako riskantní. Já jsem samozřejmě jako sportovec měla výhodu, ale představte si, že nejste úplně zdatný sportovec a máte se jako potkat s novým kolektivem. Nicméně já musím říct, že v naší třídě nebyl nikdo, kdo by s tím měl problém. A bylo skvělé, že jsme teda jeli, myslím, nějaké partě 8 lidí a 2 učitelé. Dojeli jsme na to tábořiště, no a tam jsme 2 noci spali, 3 dny jsme tam strávili společně a bylo to senzační. Hráli jsme tam různé hry, spali jsme ve stanech. Do té doby bylo, myslím, několik mých spolužaček, které spaly poprvé někde takhle v přírodě, což bylo fajn. Bylo to určitě jako přirozený potom pro nějaký ten náš průběh. Lezli jsme po skále, jezdili jsme na vodě a bylo to báječné. K tomu, jak jste říká, že jste jeli na těch kolech, myslíte si, že by teď třeba s náma, s naší třídou, nějaký cyklový šel nebo tak udělat? Já si myslím, že zcela jistě, kdybychom k tomu našli správné a vhodné podmínky a vhodné pedagogy. Myslíte si, že dnešní děti mají dostatek pohybu? To je dobrá otázka a navazuje samozřejmě na to, o čem se teď mluví. A nevím, jestli jste to zaznamenali, nicméně proběhlo testování a zjistilo se, že v současné době v porovnání s výsledky toho testování, které proběhlo totožné před 30 lety, jsou výsledky stejné. Ovšem pouze s tím rozdílem, že ty výsledky, kterých dosahují současní chlapci, dosahovaly před 30 lety dívky. Takže tam došlo k rapidnímu posunu a je to jako celkem smutné, ale samozřejmě to přichází s tím současným stavem našeho bytí, kdy se ráno nasedne do auta, dojede se před školu, sedne se, pak se nedej bože přijíždí někam na nějaký byť kroužek, ale zase v nějakém prostředku. Takže já kvituju všechny, kteří chodí do školy pěšky, pokud samozřejmě můžou, nebo jezdí na kole, nebo na koloběžce, která není elektro, a přirozený pohyb je samozřejmě bohužel ve špatném stavu. Teda. A jaký je váš názor na profesionální sport v mladém věku? Jaký je můj názor na profesionální sport?
No, tak je hezké, když se někdo dokáže prosadit, má třeba talent, který podpoří pílí a je v něčem velmi dobrý. Nicméně vidíme to v reálné podobě, že tihleti sportovci brzy ukončují svoji kariéru, a to buď z toho pohledu, že už teda nejsou konkurenceschopní, ale ve větší míře je to způsobeno nějakými zdravotními potížemi. A to je právě to, co mě vedlo k tomu, že vedu ty sportovní kroužky, které jdou proti rané specializaci, protože si myslím, že děti do 10 let by se neměly věnovat konkrétně žádnému sportu naplno, tak aby je to posléze vedlo k nějakým svalovým disbalancím, k nějakým zraněním a aby museli skončit. Jo, a mám tu poslední otázku. Ano. Máte nějaký sportovní vzor? Nějakého sportovce, sportovkyni? Sportovní vzor? No, tak mohl by to být Emil Zátopek se svým nastavením v hlavě, a když nemůžeš, tak přidej. Ale hlavně s takovou tou přirozeností, se kterou se snažil najít cesty, jak se v tom sportu zlepšit. Tak paní učitelko, my vám teda děkujeme strašně moc, že jste dneska přišla. Bylo to s váma tady strašně super, dozvěděli jsme se spoustu nových věcí. A teďka se loučíme i s vámi, milí posluchači, a uvidíme se u další epizody. Naschledanou. Tak já děkuju za pozvání, bylo to tady báječný, je to skvělý počin, co děláte, a přeju všem, aby si našli v pohybu radost, a to je to nejdůležitější. Mějte se dobře. Naschledanou. Naschledanou.